No tak kurva jak, uděláme kšeft nebo jak? To je moje práce. Podívej, tady mám pěkně trolíka. Mám tady všechno, co potřebuju, ručníky, lineny, kelímky, toaleťák, mejdlo. Tady mám jdu takhle do pokoje, víš co? Odemu si tady tímhle čípkem, kámo, který nám udělali nedávno. Tady jste tu postele, no, moc mi to nejde, kámo, mám tu píči, víš co? Tady čumkám se tam za ptáka, to mám tě. Tady jsou to ještě z dob dinosauru ptáci, čím televize. Tady vždycky napálím, vole, sondu, kámo. Ať se mi líp upratuje. No a tady je kámo koupelna, no. Tady takhle musím čistě dát z lube. Aaaaaaah!